Ahoj lidičky, vítám vás u vašeho videa, mám pro vás další recenzi na Nerf Blaster a dneska je to Hyperfire z Elite série. Tak opět si projdeme nějaký jeho základní vlastnosti, potom si z něj zastřelíme a na závěr budeme zhodnocení. Součástí balení je samozřejmě ten blaster, potom 25 ranej bubnový zásobník a 25 elite šipek, což je celkem dost pěkný. Ten blaster tady s tím zásobníkem má celkem dost velkou kapacitu. 25 šipek je opravdu hodně. Začneme stručným popisem toho blasteru. Ten blaster je vybavený jednou taktickou lištou tady nahoře, bohužel tam jenom jedna jediná. Potom okem pro přichycení k nějakému popruhu, tady vzadu jedno, tady dole další a tady vepředu je takový celkem dost masivní. Bohužel ten blaster nemá tady vepředu konektor na nějaký prodloužení na hlavení. Tohle je prostě zapravený a na to už se nedá nasadit nějaký prodloužení hlavně. Což zrovna u tohle blasteru mě celkem mrzí, protože si myslím, že třeba tlumič ze spektra na tom by vypadal opravdu hodně dobře. Samozřejmě tím, že tady už je pažba zabudovaná, tak tady není konektor na přidělání pažby, protože ta pažba už je součástí toho blasteru. No a když už jsme u té pažby, ta pažba je vybavená na třema celkem důležitýma věcma. Jak jsem říkal, tady ty dvě oka pro nějaký popruh. Tady tímhle dílem, který slouží v podstatě na odložení vaší tváře, když vlastně přikládáte ten blaster k sobě. Je to celkem pohodlný, takže proč ne, to se mi líbí tady tohle. A potom velice důležitá věc, tady je v podstatě taková komora, kam se strkají baterie, protože tohle je elektrický, plně automatický blaster, který je poháněný 4 bateriemi typu D. Jinak ještě poslední důležitá věc, co se týče spouští. Tím, že je to samozřejmě elektrický blaster, tak tady je spoušť na roztočení motorku. Tady vepředu je spoušť na vypuštění zásobníku a na vrchu je klasická spoušť, kterou vlastně musíte mačkat pro to, abyste střílali. Je to všechno umístěné tak, že všechno můžete ovládat jednou rukou a taky budete muset, protože když budete chtít ten blaster přebít, touhle rukou musíte chytnout ten zásobník, tímhle prstem ho uvolníte, abyste ho mohli vytáhnout. Jo? Takže je to udělané úplně ideálně tak, abyste celý ten blaster mohli ovládat jednou rukou a tou druhou rukou se starali o dobíjení toho blastru. Nyní co se týče používání a střelby z tohohle blastru, je to velice jednoduché. Vezmete tenhle zásobník nebo jakýkoliv jiný zásobník, dáte ho dovnitř do blastru, samozřejmě musí v něm být čipky, zmáčknete tuhle spoušť na roztočení motorku a potom zmáčknete klasickou spoušť na v podstatě střelbu. Výhodou je, že tenhle blaster je plně automatický, to znamená, že vy můžete tu spoušť držet v kuse, nepřetržitě, a ten blaster bude střelet, dokud mu nedojdou šipky. Pak bude střelet na prázdno samozřejmě. Tak to by byl nějaký základní popisek toho blasteru, půjdeme si z něj zastřelet a poté budeme zhodnocení. We'll be right back.
Tak jo, to byla střelba a nyní budeme závěrečné zhodnocení tohohle blástru. Začnu s hledovou stránkou a zpracováním toho blástru. Co se týče té kosmetické stránky, je pěkně udělaný. Je takovej nemoc nabarvený, protože z téhle strany v podstatě jediný nabarvený, co je, tak je to logo Elite a Hyperfire. Z téhle strany, přestože tam to logo je, tak není nabarvený, takže co se týče toho nabarvení, tak je to takový celkem chabý. Tady je potom nabarvený Nerf, tady z téhle strany to samozřejmě zase není. Takže klasika, vracíme se opět tady s tímhle blástrem k tomu, že se barví blástry nejenom na jedné straně, což mě samozřejmě vždycky mrzí, když to vidím, ale vzhledem k tomu, že tam v podstatě nic jiného není, tak si myslím, že to člověk bez problému rozchodí, protože jenom nabarvený logo, doslova nic jiného tam není. Líbí se mi, že tam je celkem dost různorodně ty barvy, že tady je prostě šedá, bílá, oranžová, tmavě šedá, je to hezký. Jo? Co se týče toho prostě kosmetického vzhledu, toho blástru, je to hezký. Pokud jde o samotnou kostru toho blástru, je tam trošičku vidět to oddělení té pravé a levé poloviny. Někde to vystupuje trošičku víc, někde to vystupuje trošičku míň, ale je to vidět. Co se mi třeba hodně líbí, tak tenhle díl je vlastně jeden souvislý kus, což je super, protože působí to hodně dobře a hodně to přidává tomu vizuálu tady tohohle blástru. Taky se mi na tom blástru líbí potom tady tyhle ty pruhy. Je škoda, že tady je potom čtvereček s nějakýma informacemi od výrobce, kde vlastně ty pruhy jak kdyby chybějou, to si myslím, že je škoda, to bych chtělo přesto přetáhnout, ale chápu, proč to tam dali, aby ty informace byly víc čitelné, takže jako dobře, chápu, beru. Jo, jinak ty pruhy jsou prostě udělané pěkně. Ten blaster, co se týče toho zpracování, mi přijde fakt dobrý, hodně dobrý. Jediná věc, která se mi nelíbí a která prostě je individuální. U některých blasterů to bude, u některých blasterů to nebude. Tohle to je asi, každý si musíte odzkoušet ten váš blaster, jestli to tam budete mít nebo nebudete mít. Když ta levá a pravá polovina nesedí a ta jedna je třeba trošičku víc, tak všude na tom blasteru to nevadí, protože to je jenom vizuální záležitost. Ale v momentě, že to nesedí tady uvnitř té pažby, kam vlastně strkám ruku, tak to je hodně divný. Tady u mýho blástru nebo zrovna u tohohle kusu, tady je prostě jeden jediný centimetr, asi prostě takováhle plocha, kdy jak kdyby ta pravá polovina vystupuje o ani ne půl milimetru výš než ta levá polovina. Ale když tam strčím ruku, tak jak kdyby tady ta část ruky mi o to drhne. Přímo na tom místě, kde mám prostě položenou ruku uvnitř, tak mi to o to drhne. Je to prostě smůla, že zrovna u tohohle kusu, nebo všeobecně, že to je, ale že prostě u tohohle kusu je to zrovna na tak pitomým místě. Není to samozřejmě nic hroznýho, neovlivňuje to nějak moc negativně ten můj zážitek z toho hraní, ale cítím to tam. A není to úplně příjemný, samozřejmě dá se to bez problému upilovat, jo? Prostě si člověk vezme šmirgl papír a to místečko trošičku párkrát přejede a je v podstatě po problému, jo, ale je to tam prostě, chtěl bych to zmínit. Není co se týče výkonu a použití tady tohohle blástru. Ten blaster funguje téměř bezchybně. Je to v podstatě Strife, který je předělaný na plně automatickou variantu. Já když jsem ten blaster viděl poprvé, tak jsem byl celkem dost skeptický z toho nového systému, protože ten pásový, protože nevím, jestli to víte, jestli ne, tak vám to řeknu. Tenhle systém využívá novej, jako jediný vlastně první blaster, pásovej, kdyby dopravníkový systém na přepravu šipek z toho zásobníku k těm kolečkům, který ty šipky vlastně vystřelou ven. Tohle je celkem dost unikátní záležitost a Hyperfire je první blaster, který využívá tady ten pásový dopravníkový systém. A já jsem z něj velice mile překvapený. Tohle funguje jinak a funguje to mnohem líp podle mě než ti ostatní. Co si taky myslím, hodně to pomáhá přesnosti té střelby. Když třeba tenhle blaster porovnám s Rapid Strikem, který je v podstatě úplně stejný jako Hyperfire. Jediný rozdíl je v tom způsobu, jak ty šipky dopravuje ze zásobníků do těch koleček, který to chytnou, vystřelí to z toho blástru. To je v podstatě jediný rozdíl, samozřejmě kostra jiná, ale vnitřnosti jsou stejný. Tak Rapid Strike oproti tomuhle blástru je mnohem méně přesný, což mě překvapuje, že v podstatě ten dopravníkový pásový systém má takový brutální efekt na tu přesnost toho blástru. Když ty dva blástry vezmu vedle sebe a takhle z nich budu střílet, tak Rapid Strike bude vždycky méně přesnější než Hyperfire. Je celkem dost zajímavý, jak takováhle změna dokáže tak strašně změnit, tak kdyby tu střelbu toho blástru, že tenhle blástr je o tolik přesnější než Rapid Strike. Velice mile mě to překvapilo. Jedinou věcí, čím se tenhle blástr odlišuje od těch ostatních a týká se to opět toho dopravníkového pásového systému, je to, že tam je nějaká celkem dost znatelná prodleva mezi tím, než zmáčknete spoušť a ten blástr vystřelí. Pokud to porovnáte třeba s manuálním blástrem, který si přednabijete a v momentě, že zmáčknete spoušť, uvolníte ten mechanismus a on okamžitě vystřelí tu šipku, tak tenhle blástr má prodlevu 1
až 2 sekundy. Záleží, v jaké pozici je ten dopravníkový pásový systém. Někdy si toho třeba vůbec nevšimnete, ale já to dokážu nasimulovat tak, že dvakrát zmáčknu spoušť a až na potřetí, co ji zmáčknu, ten blaster teprve vystřelí. Jelikož trvá nějakou dobu, vy musíte držet prostě tu spoušť nějakou dobu, aby ten pásový systém dojel do pozice, kdy zabere tu šipku a strčí do těch koleček, jo? Protože tam prostě ty hroty jsou vždycky po určité délce a vy, kdyby můžete to zmáčknout, ono to posune o polovinu, ale furt to ještě není tak jakože posunutý, aby to tu šipku postrčilo dopředu. Jo, určitě bych to chtěl zmínit, že co se týče odezvy nebo času odezvy od toho, co zmáčknete spoušť a blaster vystřelí šipku z hlavně, tak ten blaster je jeden z nejpomalejších. A je to právě dělaný tím systémem. Samozřejmě není to nic hroznýho, ten blaster furt funguje tak, jak byste čekali, prostě zmáčknete spoušť, on vystřelí. Ale jak říkám, dá se to nasimulovat tak, že já prostě zmáčknu tu spoušť a ten blaster nevystřelí. Já vám to zkusím ukázat. Až na potřetí. Pokud bych měl zmínit ještě jednu věc, která se mi na tomhle blaster úplně tak nelíbí, tak je prostě tady tenhle otvor. Je strašně malinkatej. To byla první věc, která mě na tom blasteru zarazila, když jsem viděl jeho první fotky, když vlastně se oznámilo, že ten blaster bude vycházet, tak jsem úplně tušil, že ten blaster mi nesedne do ruky. Naštěstí sedí, není to tak hrozný, to oko je tam udělané celkem dobře, takže já ho můžu chytnout a můžu s ním bez problémů hrát, ale to oko, kdyby bylo větší, i o 10, o 15%, bylo by to mnohem pohodlnější. Samozřejmě pro děti a pro menší osoby tohle to bude naprosto bezproblémový. Tohle se netýká dětí, tady tenhle problém. To se týká dospělých osob. To znamená, pokud jste třeba rodič a chtěli byste si tohle to koupit a máte gigantickou ruku, tak tohle nebude úplně nejpohodlnější blaster. Samozřejmě můžete ho používat, ale prostě dejme tomu, že po 2-3 hodinách už budete cítit, že vaše ruka prostě je tam taková celkem stísněná. To jsou jiný blastery, které se dají držet mnohem pohodlněji a člověk tam nemá jakoukoliv restrikci nebo omezení tady v té oblasti vlastně toho palce, kde držíte ten blaster. Ale říkám, tohle se týká dospělých s gigantickou rukou, jako mám já, protože mám velkou ruku. No a pokud jde o ty dobré věci, co ten blaster umí dělat dobře a v čem vyniká, tak v podstatě to je všechno ostatní. Pokud jde o střelbu, ten blaster úplně bez problému splňuje všechny limity té Elite série, takže nemám tomu absolutně co vytýkat. Střelí přesně, střelí daleko, tak jak byste očekávali od Elite blasteru. Co mě ale celkem překvapuje, střelí přesněji, než bych čekal. Střelí o dost přesněji, než bych čekal. Většinou takhle přesně střelí manuální blastery, ne elektrický blastery. Protože elektrický blastery většinou bývají méně přesný než manuální blastery, přestože používáte stejnou munici. Co se týče toho rozptylu, tak ten blaster rozhodně patří mezi ty nejpřesnější blastery z těch elektrických. No a poslední věc, co bych chtěl zmínit, je spolehlivost toho blasteru. Velice mě překvapil, a to mile, že ten blaster se téměř vůbec nezasekává. Samozřejmě musíte tam používat dobré šipky. Když do toho zásobníku narvu pomačkaný, zmuchlaný, zdeformovaný šipky, bude se zasekávat. Ale v případě, že používám nový, anebo řekněme hraný, ale nepoškozený a nedeformovaný šipky, tak ten blaster se nezasekává. Funguje velice dobře, což mě překvapilo, že ten zásobníkový, v podstatě dopravní systém, není tak citlivý jako u jiných blasterů, protože jsou třeba manuální blastery, kdyby člověk vůbec nečekal, že se bude zasekávat, třeba Alpha Trooper, a tam dáte šipku, která je trošičku zdeformovaná a on se zasekne. Jo, tenhle blaster má mnohem větší toleranci na ty šipky a funguje velice dobře. Všeobecně řečeno, elektrický blastery vždycky bývají trošičku víc tolerantní k těm zdeformovaným nebo skrčeným nebo použitým šipkám než manuální, ale tenhle je ještě trošičku víc tolerantní, což je super. Jo, to čím lepší tady takhle s tím univerzálnější ten blaster je, tak samozřejmě tím líp, protože do toho můžete hodit nějakou fakt zmuchlanou šipku a ten blaster sem tam ještě vezme, jo, což je celkem příjemný, že se vám nezasekne prostě v boji tady ten blaster. A když už se vám zasekne, tak samozřejmě tady máte tlačítko, takhle cvaknete, otevřete dveře, vyndáte šipku, zahodíte ji, zasvaknete a můžete hrát bez problémů dál, což je celkem příjemný, že prostě nedělá to nějaký mega problémy. A to bylo v podstatě k tomuhle blasteru, k téhle recenzi všechno. Samozřejmě, pokud byste měli nějaký dotazy nebo připomínky k tomuhle blasteru nebo k něčemu jinému, dole pod videem jsou komentáře, tak je nezapomeňte využívat. Samozřejmě, kdybyste chtěli koupit ten blaster za nějakou dobrou cenu, nabízím ho na svém e-shopu spectrum.zone. Mám tam fakt dobrou cenu na ten blaster, takže když byste měli o ní zájem, víte, kde ho koupit. Jinak je to všechno, mějte se fajn, uvidíme se třeba zase u příštího videa a do doby. Ahoj.